Takže kdo dneska tam dalšího videa a dneska jsem tady v Hello Neighbor Alpha 4 a máme tady nějaký kufr. Možná poznáte podle mého hlasu, že jsem trochu nemocný, možná trochu víc nemocný. Ale to nevadí. Tak, máme dalekohled. V Alpha 4 je vlastně úplně všechno stejný. Jako ve Alpha 3, jenom je tady nový konec, nějaký nový věci a trošičku možná větší barák, jinak ten barák je úplně stejný. Jsou nějaký prachy nebo co? Tak, jdeme pozdravit souseda. Pane soused? O, tamhle je. Jo, už to po nás. Potom je hodím. Patrka, už nás chytil. Jo, je to vlastně Alpha 3, kde je den a jsou nějaký nové věci. A proč je to v ruštině, to by mě zajímalo. Pane Neighbor. Jo, on tam dává Bertrapu, se tam namáhá. Ty trešky nevypadají dost divně. A kurva. Máme taky jiný barák. Malej teda jako. Vezmu si botu a hodím to po něm. Pičo, ne. A. No, pánlička, možná tím budu moc fláknout. Kurva. No, zase noc. Ale ta grafika je boží teda. No nemůžeš to. No. Jak můžete vidět, tak je tam nový to, že to prostě nějak vylepšili a tam vpravo je taky ta pipa. A tamhle je nějaká místnost. Můžeme se podívat, jestli můžeme jít takhle ven. Ne. Škoda. Hele auto, hele další. Tak, pojď. Kurva, to chci zjet. Tak, baterku. Mě štve, že mi to moc změnili a je to tady úplně to samé. Lepidlo. Beru. Na sklep. Ty vole, to je všechno tady creepy. Můžeme podívat k nám domů, jestli to kolem našeho domu. Nic moc teda se nezměnilo. Ne.
To je sousedy. A oh, shit. Vem si ten klíč. To máš krabicu. Tady máš znova. Hyja. Tam máš dálkohled. To je vůbec. O, tady máš krabicu. Tady máš lepidlo. A co v poštovní schránce? Ne. Taky ne. No, neighbor. Shodil se z vás, blbče. Oh, shit. Jo, tak běhneme dovnitř rychle. O, oh, tady jsou nový stěny, já jsem se předtím nevšiml. Rychle, rychle, kurva. And oh, proč jsem vůbec? Jo, dobrý. A je tady někde ten magnet? Není. A jaký není. Kde může být? Hele, nějaká páka. A zase tam je něco napsané v ruštině. Já tu hru mám prostě v angličtině, ale tam je v ruštině. Já už si rovně třeba už to chci vidět. Dobrý den. Ježiš. Ahoj. Okej. Páté babelbe. Běž. Výtah. Ne! Nic nahoře není, na už ten klíč není. No. Hop. Uj. No, vrát nějaký hrob. Já se bude chtít pohřbít. Tak, já jdem dovnitř.
No, neprohodím ho. Hej! Kurva, či daleko let. No, come on. Ten výtah. Ukáž? Jo, to je ten výtah, no. Ty vole, no musí někam jíst. Tu nedošáhnu. A vezmu můj věcí talíř a... A kurva. Tak jinak bejt. No nic no, tak já myslím, že tohle by mohlo být konec týhletý epizody. Já doufám, že jste si ji užili. Příští epizodě už se budeme snažit tam nějak dostat, ale... Teď jsem chtěl jenom se jakože podívat, jaký to tady je a zkusit ten výtah a takový. Ještě tam zkusím jít takhle. Kurp, no to je jenom. Tak čau.